Ester Ledecká v kombinaci navázala na skvělý výkon ze sobotního sjezdu, kde skončila pátá. První část závodu Super G jela na hranici rizika. Povedla se jí horní pasáž trati a i přes následné drobné chyby držela po prvním kole čtvrtou příčku. Na vedoucí Italku Federiku Brignoneovou ztrácela 79 setin sekundy. Já to tady v Crans-Montaně začínám mít docela ráda, myslím si, že každý den byl o něco lepší, takže z toho mám velkou radost. A možná je škoda, že tady nejsou další závody. Do slalomu startovaly závodnice podle výsledků ze Super G. Brignoneová na úvod suverénně protančila mezi brankami. Ester Ledecká ale na těžké trati také předvedla parádní výkon. Ve druhém kole chytla dobrý rytmus a v cíli byla hned za Italkou. Ze stříbrné pozice ji odsunula už jen Franciska Gričová z Rakouska. Překvapivě totiž vypadla jedna z největších favoritek a druhá žena super obřího slalomu, Slovenka Petra Vlhová. Ve slalomu jsem byla pátá a v Super G čtvrtá, každopádně si myslím, že teda ten slalom se povedl. Já jsem hlavně ráda, že se každý rok o kousek zlepšu. Myslím si, že je dobrý, že držím ten kontakt se špičkou. Jak by řekl Jara Cimrman, to se neochodí.